A co vám bylo nejbližší ale? Co vašemu srdci, jestli se můžu takto zeptat? Fotbal, jsem tam nějaký ten. Ale z malování, jakoby, že? Z toho výtvarna. No, z toho výtvarna. Ty koně, malování koní, kresba koní. To jsem byl s nima, já se s nima orál třeba, já se s nima dělal také, to já se bych, to proto jich mám tak rád, jako já se potom došel do Prahy a první moje takové dochuchle. Tam se potom takhle pana Dejla, že ano, tam jako v tom knápče. Já jsem dělal na těch chcípáků, ty koně, on to tam běhá ze začátku, no napal, a potom se zjistil, že ty koně, že to vlastně nikoho nezajímá, to zajímalo ty sázky a to všechno kvůli tomu, tak jsem tam přestal chodit, to mě samě, to prostě, takže oni vlastně tam, ty koníčku tam honili, prostě cvičili, prostě, aby na ní viděla, prostě tak ty to, já mám rád koně, jsem měl, s kterýma jsem oral, s kterýma jsem jako, ve Stříčkem jsem. Poslední Tarmák byl v Hodoněně, než došli Němci na první republiky. Ano, to ještě v 1938. Ještě to bylo, ještě ty koně, Serečka Čapu, ta moja, já měl nevlastní mamu, první maminku taky. Oni byli sedláci, ona byla rozvedená, si Hrušek, oni měli koně tam, Sereček Čapka, já to bylo. A tam jsme prodávali posledního koně, na posledním Tarmaku v Hodoněně a kupovali to vojáci z Olomouce, takže vím, že to bylo ještě za první republiky. A když jsme jeli zpátky, tak jsme tam jeli tři koně, je to v tom Míšu, on se jmenoval Míša, Lízina, Mařena, ta Klicna, ta z Hrušek, to je 20 km do Hodonína, tak jsme jeli a tam se prodali toho koně potom v Česku mezi Rohacem a Hodoninem, je takový frajplac byl v Česku, tam nemocnice a postavené všecko, ale tenkrát to bylo volné, taky byl takový ten. A já se prodali toho Míšu tam, tak večer, už podvečer jsme jeli potom do těch Hrušek, že spát. A ty koně včí, jak jsme jeli ta Lízenka s tím, co zastavovali a včí, volali na sebe a ten Míša tam jako byl to. A já bych se cestu až do Hrušek. Dámy a pánové, milovníci výtvarného umění, rád bych vás přivítal na dnešní vernisáži, ale pro ty z vás, kteří už tady byli několikrát a všimli Galerii Župrky, víte, že provádíme pravidelně, nepravidelně takové dílčí výstavy. Vím, že naši výstavu trvalou jste už navštívili. A jenom abych připomněl, měli jsme tady například Antoše Frolku, nebo Karla Nováka, Bezděka a podobně. Takže dnes zahájíme výstavu dalšího v řadě významných malířů moravského Slovácka. Bohužel pan Jaroslav Blažek, malíř, je nemocný, omluvil se ještě včera, to vypadalo, že přijede, ale dnes omlouvám ho. V zastoupení tady bude jeho syn, akademický sochař Michal Blažek. Pan Blažek mladší, akademický sochař Michal Blažek. Za svého otce, který já musím právě to omluvit. Já
jsem dělal všechno možné, ale on celou noc kašlal a máma potom ho nepustila teda, takže nicméně pak jsem ještě už 14 dní, je Dušan Holý velice na tom špatně a právě jsme jako chtěli, aby prostě na té výstavě si zaspívali spolu a tak přislíbili, že když se dají dohromady, že by přijeli třeba na derniéru v lednu a že by teda tady, že by to bylo s nima, což by oba dva strašně byli rádi. Já myslím, že otec, protože on je úplně z jihu, jo, a on tady do toho kulturního centra, takhle na sever, tam když je někdo z jihu, tak on se dostane tak do strážnice, dál ne, jo. Já jsem třeba byl na sympóziu v Uherském Brodě a tam vůbec o něm nikdo nevěděl, jako jo, prostě. Naopak teda nakupujou takový druhořadý zboží z Prahy a jakoby se styděli za to, že jsou Moraváci a tady prostě třeba jak ten Jože Uprka přivez sem a spojil prostě toho Kurbeta s tou Moravou, tak otec prostě takhle spojil Matyse s Moravou a je oboje teda jako prostě je od srdce, což můžu potvrdit, protože otec mluví doteďka, protože on odešel v roce 45 a doteďka mluví nářečím, který už tady nikdo nezná, jo. Který se zastavil v roce 45, takže když přijdou Moraváci, tak oni mu nerozumějí, jo. On mluví jako tak, ještě tím vesnickým, což je takový to včiju, zombiu a co to je. A ty Moraváci koukají, jsou z televize takový zpitomělý, že jo, z češtiny. Jízda králu. Jaroslav Blažek, rodák z Kostic v Břeclavi, začal svoje studium na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislave, pokračoval v něm začátkem 50. rokov na Akademii výtvarných umění v Prahe, kde doteraz žije. Ako veľa československých umelcov, bola jeho tvorba v 60. rokoch poznamenaná existenciálne ladenými obrazmi, takže ťažké, tmavé, trochu depresívne. Dominovali ťažké, tmavé tóny, ktoré v sobe niesli skúsenosť stalinizmu. Aj druhé svetové vojny. Potom, čo komunisti po nádejoch pražského jara upevnili pod heslom normalizácia svoju moc a docházalo k ďalšiemu spoločenskému a morálnemu úpadku, stiahol sa Jaroslav Blažek do vnútornej emigrácie. Sú maliari, ktorí tým, čo robia, ospevujú to, čo sa deje, a sú maliari, ktorí tým, čo robia, si povedia, s tým nechceme mať nič dočinenia. To je pán Blažek, to druhé. V jeho tvorbe dochádza k veľkému a prekvapivému zlomu, vracia sa do sveta svojho detstva na Slovácko. Tam nachádza, stejne ako v dobe bratislavských štúdií, svoje motívy. Žena a muž ako milostný pár, hlavy, dedinčaniek, kone, kostol, husle, slnko a mesiac. Svoj vrchol nájdu tieto motívy v zobrazení ľudovej slávnosti Jazda kráľov. Blažek pritom štylizuje predmetný svet do širokých farebných pásov, kruhov, polokruhov a tieto včleňuje medzi ornamenty. Čím ešte zdôrazňuje zdobný charakter vidieckých motívov. Projevené tak přesvědčivě tvorbou samotnou. Když jsem poprvé vstoupil do ateliéru pro mě tehdy ještě téměř neznámého umělce Jaroslava Blažka, byl jsem jako Alenka v říši divů. Udivila mě rozsáhlost a mnohotvárnost tvojí tvorby, ona výjimečná osobitá modernost, naplněná nespoutanou kreativní výtvarnou energií, hlubokým lidstvím a nevšedním trvalým vztahem k rodnému kraji. Hlavou mě vrtala myšlenka, jak je možné, že jsi po tolika letech pražského pobytu mluvil podlužáckým dialektem. No, Pražák asi nikdy nebudeš. Ukázal jsi mě tenkrát i svoji ranou tvorbu. Kolonistický šťavnaté portréty vesničanů a přátel, portréty plné života a přesvědčivého výrazu. A potom barevně výrazné figurální motivy pracovní i slavnostních okamžiků slováckého venkova, které zřejmě předznamenaly tvoje výtvarné směrování po roce 1970. Kresba Rodina z roku 1967, na kterou vidím ze svého křesla v obyváku,
náleží nepochybně k jedné z nejzajímavějších etap tvojí tvorby. Byl to experiment s dlouhými, štíhlými a osobitě abstrahovanými figurami, někdy zřetelnějších obrysů, jindy dovedných abstraktní krácí barevných ploch a dynamických linií. Cítil jsem v tom značnou dávku tvého extencionálního hloubání a taky stopy jakéhosi vnitřního smutku. Tyto obrazy a kresby mě hluboce oslovily. Pak stále více převažovala folklorní tematika. Jakoby se obracel k jistotám svého trvale přitažlivého domova. Voňavého domova krojů, slavnostních obřadů, primášů a kapel, krásných dívek, stepilých šohajů a jejich koní a taky dobrého moravského vína. Není v tom ani zamák sentimentu a podbízivosti. Nic popisného, jen čiré a úsporné ozvuky přirozené krásy a prostoty tohoto kouzelného rustikálního světa, světa barev, poutavé hudebnosti a hluboce zakořeněných tradic. Miliardo, a ještě jednu poznámku si neodpustím. Nikdy nezapomenu, jak jsem se po přemlouvání zúčastnil tréninku tvého mateřského fotbalového klubu Explosia Mares. Ty jsi to absolvoval ve vší svěžesti a pohodě a já jsem své tělo téměř necítil. Ztracené kalorie byly tehdy bohatě doplněny dobrým vínkem a jako správní šohaj ze Slovácka jsme k tomu zanotovali ty naše lahodné písničky. Miliardo, přeji ti vše dobré, úspěšnou výstavu a hlavně hodně zdraví. Tvůj přítel Jarda Pelikán. Takový bylo, tady něco se podaří, tu se podaří, tady to, tady. Samému se někdy člověk podaří, ale že myslí si buvice, potom dojde na to, že to bylo vina. To je... No a když bych se zeptal, co vám, co třeba z toho, co vy byste řekl, to se ně podařilo, toto se myslím, jako, že toto bylo, toto myslím, že prostě to po mně zostane a budu rád. Jo, to bych ano byl rád, ale nedělám si žádné tady tyto, vím, co... A když bych třeba nadhodit třeba ty hudci, třeba toho Kubíka a tyto věci? Ale tak to jsou věci, které se někdy podaří, někdo... A jestli to je radost, nebo a jo má radost, ale to, u toho to zažít člověk jenom, ale to by... To je málo, že ano, to jako to by mělo být úplně, no málo, mám mu zapazat na takovou, takovou tuto, že. Yeah.